2. října se konala v sále Vltavy přednáška pro diabetiky a členy jejich rodin. Hostem byl zkušený pražský diabetolog dr. Teodor Vícha, který má 40-letou lékařskou praxi, z toho 25 let jako diabetolog. Je autorem řady publikací a knih o cukrovce. Lékař hovořil především o této nemoci, která ovlivňuje nejen život jedince, ale negativně zasahuje i do života rodiny a celé společnosti. Dotknul se i nutné prevence, seznamoval přítomné s nebezpečím pozdních komplikací, jak jim zabraňovat nebo je alespoň oddálit. Cukrovka zejména narůstá ve stáří a každý by měl vědět, co je příčinou a jak své tělo chránit. Hovořil také o cholesterolu a jeho přiměřené hladině v krvi. Přednáška byla velice zajímavá a poučná, lékař zde odpovídal i na dotazy přítomných. Nebyla to přednáška první ani poslední. Královský svaz diabetiků, jehož předsedou je již 6 let pan Josef Mach a hospodářem pan Vlastimil Holopírek, pořádá podobné přednášky několikrát do roka. Pro své členy, diabetiky, pořádá rekondiční pobyty v Konstantinových lázních a každý čtvrtek rehabilitační cvičení s plaváním v Královském bazénu. O novinkách a akcích informuje své členy v propagační skřínce na pěší zóně u pošty v Lobečku. Touto nemocí je v našem městě postiženo 1600 občanů a počítá se s tím, že v budoucnu jich bude stále více. Prevencí je vhodná strava a správná životospráva s dostatkem pohybu. Nikdo by neměl podceňovat příznaky tohoto onemocnění. 8. října se konal v areálu Kulturního domu Vltava Den zdraví, kde byl bezplatně měřen tlak, tep, cholesterol v krvi a glykémie. Vše bylo spojené s poradenskou službou. Svaz královských diabetiků zde uspořádal výstavu ze zdravotní osvěty a propagačních materiálů, které byly všem zájemcům k dispozici.